Thermo Fisher Scientific Brno vyrábíme elektronové mikroskopy a spektroskopy. Svým způsobem jako přispíváme k tomu, aby byl svět čistší, bezpečnější a lepší. Opravdu to všichni táhneme za jeden pro vás. Mám pocit, že všichni máme takový stejný mindset, jsme všichni stejně nastavení. Díky našim přístrojům, které vyrábíme tady v Brně a vyváží se do celého světa, mohou naši zákazníci provádět výzkumy. Mám možnost setkat se s umělou inteligencí, kterou hodně aplikujeme právě do našich aplikací. Bezpečnost je vždycky na prvním místě, ale myslím si, že největší devizou a největší zabezpečením bezpečnosti je tady to pracovní prostředí, který můžete vidět. Děláme v čistých prostorech, děláme v dostatečně velkých prostorách. S dodatkem i toho vzdělávání můžeme být v práci úspěšní. Ještě se mi nestalo, že bych za někým přišla a on mi nepomohl, takže je to skvělý kolektiv a přátelská atmosféra. Nás spojuje ten zájem o techniku, zájem o tu práci, takže kolektiv si myslím, že je tady velice, velice dobrý. Pokud chcete být součástí týmu, kde se cítíte dobře a nejste v tom sami, tak Thermo Fisher je to správné místo pro vás.